Já přeju fajn večer, díky, že posloucháte další ze série, doufám, inspirativních rozhovorů na rádiu Wave. Mám velkou radost, že naproti mě tentokrát sedí člověk, jehož koncert jste mohli vidět třeba na našem YouTube kanále. Pořádali jsme ho v květnu po rozvolnění opatření v Plzni. Hudebník, který nedávno hned dvěma vyprodanými koncerty na Pražské střeše radost pokřtil své debitové EP s názvem Římská jedna, ale taky třeba fyzioterapeut se svou ordinací v Českých Budějovicích. 7x3, vlastním jménem Štěpán Hebík, je dnes mým hostem Štěpáne, vítej na Vejvu, ahoj. Zdravím všechny, posluchatě, ahoj. Já bych začal aktuálně, ty si koncem července vypustil letní hit s názvem Brko a Deka, vyšel k tomu i klip, který na některých do, dokonce komerčních rádiových stanicích jsem koukal, okupuje přední příčky hit Já musím říct, že na mě to působí jako fakt taková letní hitovka, popina, která se jako člověku rychle zažere pod kůži. Byl to ten účel, jako schovával si to fakt na to léto, aby si oslnil něčím takovým? Dá se to tak říct, jako ten, ten vibe té písničky je takový lecní, takže myslím, že léto bylo ideální čas na to, to vypustit. Připravovali jsme k tomu ještě videoklip, který právě taky má takový lecní, takovou letní náladu, takže možná to, to bylo skutečně jako plán na to léto. Takže si vydal EP a až potom si začal mákat tady na té pecce? Přesně tak, přesně tak. No, my si ten track za chvíli pustíme, ale řekni mi, jak tě napadl ten text a vlastně možná samotná ta kombinace, jako Brko a Deka. Ty tam zpíváš jako tenkrát na Gimplu, tak měl jsi nějakou nostalgickou chvilku? Možná, možná následky, jo, protože jako... si pamatuju, že já jsem chodil na Gimplu do Českého Krumlova Aha. a e, vlastně po škole jsme chodili pak do parku e, kde jsme dělali různé věci, popili krabicový víno a cítili jsme se jako dost free. Takže možná to bylo volání po tady těch časech a právě být na, na ten song dělal Mike Trafik. Uh -huh. A když mi to vlastně poslal, on mi poslal několik beatů a přesně jsem věděl, že tady ten jakoby je jako padne na úrodnou půdu. Takže jsem vzal ve studiu sluchátka a začal jsem si tak jako nějak improvizovat a prostě s, najednou ty fráze už se dostaly do takové kontinuity, že z toho vzniklo brko a deka. Takže ten text byl napsaný ještě předtím, než si dostal od trafika ten beat. Jako uh, heslo brko a deka uh, mi možná někde uh, zůstalo někde v nějakém notýsku, takže uh, jsem to vylovil z toho notýsku a na brko a deka jsou vlastně takové artefakty, na který se pak mm -hmm. nabaluje e, ten příběh té písničky. Takže to chvilku leželo v šuplíku a pak, když si dostal ten beat, tak si říkal, jde to k sobě. Přesně to tak. Ven. Jo. Kombinace x 3 je pro mě osobní kód. Jsou to čísla, která mi hrají často v životě nějakou roli, si říkal v nějakém rozhovoru. Tak mi řekni, můžeš nějaké ty role tady teď pro rádiovi vyjmenovat, aby jsme jako pochopili, kde ta přezdívka nebo to umělecké jméno vlastně vzniklo? E, jako. Ty role nejsou jakoby nějak přesně definované, jsou to takový jakoby spíš symboly, e, prostě, který mě doprovázejí, jsou to takový in, jako, skoro jako intuitivní nějaký e, m, kódy nebo něco hmm. takového se dá říct. Je to těžko jako definovatelný a e, takhle to jakoby vnímám. No. Jak dlouho se měl teda v plánu, že jako s tím vyjdeš ven? Je to něco jako to Brko a Deka? Jsi říkal, že si to měl jako, už nějaký jako čas ten v plánu? projekt, jako hudební? Tak. S tím názvem hlavně, jako 7x3. Mm, tak ten název jsem vymýšlel nějakou dobu a měl jsem nějaký varianty, ale tohle to mi jako utkvělo asi nejvíc a mm, jako asi bylo jasný, že, že to bude právě tady ten název. Mm -hmm. Když jsem se třeba bavil s některými kamarády, který, s který, kterými rád konzultuju nějaký jsou jako věci, nějakou předprodukci a tak dále, nějaký nápady, tak vlastně všichni mě to paradoxně jako odrazovali, že co to je za kravinu. Ale stal si za Ale prostě mě to tak jako, mě to, ve mě to tak jako rezonovalo, že jsem věděl, že to má být právě tady to. Ale tu konkrétní situaci mi neřekneš nějakou, je to osobní třeba, Moje mají lidi tetování, možná to bylo, Možná jsem ležel v posteli, nemohl jsem usnout a a právě se to objevilo v palici, mm. takže jsem to vy... takže jsem to takhle vydal ven. Dobře, každopádně je to venku 7x3 dnes už známý pojem. Na webu labelu Big Boss se píše, že když se uvažuje o angažování nového umělce, tak ten musí nejprve projít sítem originality. To by se to tuším Loni v květnu povedlo. Tak jak vznikla vlastně ta spolupráce s Vladimírem 518 a dalšími. Tak je pravda, že já už, než jsem vstoupil do Big Bossu, tak jsem měl ty věci tak nějak jako připravený. Hmm. Měl jsem natočený dva, tři klipy, měl jsem natočený už nějaký singly. A vlastně potom, když jsme se setkali, tak jsem tam přinesl nějaký hotový vlastně věci. Audiovizuální nějaký, nějaký jako celky. A tomu setkání s klukama a s Vladimírem e, předcházel losetkání ještě s Oliverem Lovem, mm -hmm. což je jako by mm, který má studio e, schodu kolostí v Nuslích. a tenkrát e, on, my jsme se měli nějak na Facebooku a on psal, že nabízí býty jako raperům a tak, tak jsem mu napsal, že by mě to zajímalo, načeš on napsal, hele pošle nějaký svoje věci, podle toho třeba ti něco vyberu. A jsem mu to poslal, on říkal wow, on říkal wow, to je zajímavý přejď ke mně do studia, poslechneme si nějakou muziku, pokecáme, tak jsem tam přijel a docela zajímavě jsme pokecali, poslechli si jakoby naší tvorbu mm -hmm. a pak vlastně přistála myšlenka taková, že jsem si myslel, že by ta moje hudba se mohla jakoby v tom uh, labelu Big Boss, takže jsem schánil kontakt na Vladimíra a uh, přečetl si to právě Oliver a spojil nás spolu. Poslal mu vlastně ty moje klipy a on se mi pak okamžitě ozval. Mm -hmm. A bylo to hned třeba po jedné zkoušce s tím Vladimírem? Že si, jako bylo to ta spolupráce na první dá dobu? Říct, že, dá se říct, že ano. Hmm. To zmíněné síto originality, prosím tě. Tak tam to zmiňujou, tak jak to vypadalo? Musel si něčím projít, nebo to je právě to, že on si poslechl tu hudbu, a podíval se na tebe? To asi si myslím, že stačí. Jako, mh, to jsou věci, které se myslím, fungují jako lusknutím prstů, jestli ta energie tam nějakým způsobem hmm. je a jestli tam je nějaká společná, společný vibe nebo hmm. není. Jak jsi vlastně sednul se členy legendární skupiny PSH, protože už jsi s nimi spolupracoval i na klipu Písničce, tak já mám pocit, že Bohdal Love, tvůj track, na kterým právě máš PSH, tak naprosto ukazuje, že hudebně to sedí, tak co po lidský stránce? Jo, já mám kluky hrozně rád, každý vlastně úplně jiný a vlastně všichni moji vrstevníci na tom, na té jejich hudby vyrostly, což já nemůžu říct, já jsem vlastně do té doby moc tu hudbu neznal, znal jsem pár tracků, samozřejmě jsem věděl, že kluci existují a že, že jsou to legendy a pak až vlastně zpětně, třeba potom, co jsem vstoupil do toho labelu, tak jsem ty věci jako začal poslouchat, tu diskografii jsem si poslech a vlastně musím uznat, že, že, tady dokázal na té české scéně něco zajímavého, co se nikomu vlastně jinému příliš v tom repu nepovedlo. Hmm. Takže před tady tím jakoby smekám a vlastně myslím si, že to o opodstatně, tím, co dělají. Necháváš si od nich poradit třeba, nebo říkají ti oni sami od sebe jako nějaké rady? Hmm, tak to ani ne, samozřejmě si sdílíme nějaký myšlenky svoje, mm -hmm. když se potkáme u piva nebo na labelu, Takže hmm, myslím si, že každý je nějakým způsobem nějaká individualita. Tak, takže si myslím, že spíš to je tady tou formou. Když už jsem zmínil track Bohdalové, tak pojďme se bavit chvilku o tom klipu, který byl točený v takovém světském stylu, řekněme, v místě, kde jsem mimochodem já na základní škole chodil pravidelně do kina v pražském Edenu, mm. kulturní dům, který teď chátrá. Mě vlastně zajímá, jestli když je to tvůj trek, ale máš tam PSA, tak jestli oni jsou schopni se jako podřídit ty tvý myšlence. Byl jsi ty ten hlavní režisér tam? Já vím, že ty jsi tam měl Benjamina Ballera. v tom kliku, klipu nebo v té hudbě? Myslím si v tom klipu, jestli na tom place, jako to ty jo, jsi byl to ten jo. dominantní. Tak my jsme uh, tenhle klip připravovali s Benjaminem docela dlouho. Tenhle ten mm. klip možná ze všech byl, co se týče produkce, jako nej, nejnáročnější. Jenom řekneme, Benjamin Butler, tvůj vlastně režisér, myslím, už čtyř ano, klipů. Přesně tak. Takže ty přípravy byly docela dlouhý a navíc ten štáb byl obrovský a ta produkce byla prostě velká. Takže uh, my jsme už pak klukům v podstatě představili nějaký nějakou finální verzi nějakého scénáře a tak a kostýmy a tak a měli jsme to tak dobře připravené, že nebylo jako třeba, aby na to nějak vstupovali, takže všechno to na, na tom place jako by sedlo. A když vlastně mluvíš o tom Edenu, tak je zajímavý, že já, když jsem byl na cestě na to natáčení, uh -huh. tak teď nevím, jestli to byla Český rozhlas dvojka nebo některý z vašich uh -huh. pořadů, tak právě vysílali o, nějaký dokument o tom Edenu, když jsem byl na cestě na to natáčení. A to není náhoda. To není náhoda, <laughs> právě. Takže no. Štěpán Hebík, zpěvák a hudebník s uměleckým jménem 7x3, je mým hostem na rádiu Wave. Štěpáne, zůstaňme ještě chvíli u těch videoklipů. Už jsme zmiňovali Benjamina Butlera. Ty klipy jsou podle mě zpravidla hodně originální, hrají si s pastelovými barvami, s různými outfity, takový extravagantní všechno. Je podle tebe dneska poutavý klip už víc, než třeba nahrát 16 trackový album, tak jak to bylo dřív? Asi jo, protože ta doba je Uh, trošku zrychlená a uh, dneska už ty lidi nemají tolik času a zájmu si poslechnout nějakou dlouho hrající desku, hmm. zvlášť pokud má teda 16 tracků, takže ty formáty se teď jakoby, uh, vynímujeme to i na těch streamovacích službách, že ty formáty se trošku mění, že spousta uh, top umělců jako vlastně vydává EPčka a nebo singly a samozřejmě k tomu uh, ten vizuál uh, jako plní důležitou funkci, protože uh, když je prostě fakt skvělý track, tak si myslím, že by si to mělo obhájit ta, tu, tu, hudbu, ten vizuál by to měl obhájit. No, takže... Je to třeba i tvoje cesta? Právě to, co si teď řekl, že chystáš se třeba vydávat víc EPček, třeba po pěti, šesti písničkách, než že by si rok čekal a vydal pak 12 skladbový album? No, jako dost teď poslední dobu o tom přemýšlím, protože samozřejmě každý hudebník chce mít nějakou dlouhohrající desku, protože je to takový nějaké taková jako věc, věc nějaký cti toho interpreta, aby měl prostě dlouhohrající album, mm -hmm. který dohromady by dává smysl, navazuje nějak na sebe uh, a má to nějaký jako koncept, ale mm, vlastně i tím, že ta doba je tak urychlená a i já sám vnímám, že když poslouchám ty Alba, tak si spíš třeba vyberu pár tracků, který jsme líbí a stáhnu se do, do těch playlistů svých. Takže to mě vede i k, k tomu, že uh, mě vlastně baví ty formáty modernější, kdy třeba na tom Albu může být 6 tracků, 5 tracků a hmm. vlastně to není žádná ostuda jakoby. Zkus mi svými slovy tedy popsat koncept toho tvého IPčka římská jedna, protože za sebe musím říct, jako posluchač, že mi přijde, že právě každá písnička je úplně jiná. Přesně tady v tom albumu uh, je vlastně jako soubor pěti, šesti singlů hmm. a každý ten song má totálně jako jinou náladu, jiný rytmus, jo, je, je to odlišný. Právě. A to mě jakoby baví, mě spíš baví, když to album uh, mění. Jakoby ty nálady, mm -hmm. než když je to jednolitý, když prostě jedna písnička tě nutí třeba se zamyslet hlouběji nad něčím, druhá písnička tě třeba mh, přinutí k nějakým, k nějakým, ne smutku, ale k nějaký třeba vážnější náladě, mm -hmm. nějaký nostalgie třeba, a třetí track tě třeba pobaví, takže bavíme vlastně se hrát s kontrastama těch nálad a a žánru možná i žánru klidně. Mm -hmm když jsme se bavili o, těch, o tom repovém prostředí, které ty si měl vlastně možnost poznat a myslím si, že za poslední rok Paulí Garant, DJ Vladimir Vladimír 58, celá PSA. Můžeme o tebe čekat třeba v budoucnosti právě něco tvrdšího, jako opravdu repového? Tak těch těch repových věcí by vlastně v podstatě mohlo být víc, ale já to vnímám i tak, že Uh, potřebuji teď trošku času na tu vlastní produkci, na vlastní tvorbu. Mm -hmm. I kvůli tomu, abych uh, měl více prostě songů na ty, na, na ty živá vystoupení. Uh, takže jestli to bude tvrdší, to nevím, ale asi zase tam se budou střídat ty nálady. Mm -hmm. Takže třeba něco může být z tvrdšího a něco tě zase může obměkčit. Ob Vraťme obměkčit. se. Ob, obměkčit, zřejmě. Aha. Vraťme se k těm klipům. Mě zaujalo, že uh, ty sám vybíráš outfity, a to jak pro uh, pánský casting, řekněme, tak dámský. Kam na to chodíš? Jako To chodíš po Českých Budějovicích a díváš se do butiku, děláš ten window shopping takzvaný a pak tam zajdeš a poprosíš, jestli ti to půjčej na dva na dva, no, dva dny. No v budějovicích toho na výběr moc není. Zvlášť když tam tam. Zavřeli ten největší sekáč, který tam byl. Takže, takže, když takže hodně. Mám rád sekáče, hmm. mám rád uh, módní značky, prostě něk některé. Mm, mám rád jako starší kousky. Mě ta vlastně jako by ta móda mě vždycky bavila, baví mě to. Takže se nad s tím vždycky, nad, s tím jako vyh vyhraju. Navíc teď jsem začal spolupracovat s strašně šikovným kostymerem, Matěj Pšeníčka který mi v posledních vlastně projektech s tím pomáhal trošku a vlastně který se na mě dok dokáže napojit vlastně to, na to, co já hledám v těch kostýmech, na tu náladu, na ty střihy a tak. Takže to je člověk, který mi teď poslední ty projekty jako s tím trošku pomáhá. Mm -hmm. a, jo, vnímám to jako součást toho vizuálu prostě, no. Slyšeli jsme hit Brko a Deka, velmi vtipný videoklip, který můžete vidět na YouTube. Já se zeptám na jednu konkrétní scénu, ty na konci se v tom tvém krásném barevném outfitu rozběhneš, myslím si, že je to ve Stromovce do jezera. On ten klip je točený, řekněme, na skrytou kameru, nebo tak to na mě působí. Tak, tak. Byl to one-take, měl si jeden pokus na ten rozběh a na ten skok do byl jezera. Byl to one-take, uh, tahle scéna tam vůbec nebyla v tom scénáři vlastně. <laughs> A vzniklo to jako spontánně, že bychom to měli zakončit s tím, Aha. že prostě uh, bude vrženo frisbíčko do vody a já, já pro něj skočím. A vlastně uh, měl jsem tam skočit a do poslední chvíle, uh, když jsem se rozběhnul, jsem myslel, že pro to frisbíčko fakt skočím. Ale já jsem prostě běžel dál a myslel jsem si, že, jako, že jsem Ježíš a budu běhat po vodě a udělal jsem pár kroků a už, už mě jakoby, uh, pár lidí řeklo, po koncertě a takhle na ulici, že, že teď všichni jako to zkouší, ten bych po té vodě. <laughs> že to v tý stromovce. Jako ve stromovce a všude, že jako by prostě, že to všichni teď jako jedou, že zkouší běhat po vodě a udělat aspoň ty čtyři kroky, které jsem tam udělal já. Co ty reakce těch lidí, prosím tě, kteří tam odpočívali na DC? No, neviděl jsem jim do hlavy úplně, ale v asi neschytal si, si, že nějaký slovní asi e, si, přestřelku? Asi si. Jako, možná někteří šťukali na hlavu, něk někteří se asi zasmáli, e, Tak bylo, bylo asi to, různý, že? Bylo to pro umělecký Sváš, dílo? Nejvíc, nejvíc asi ty reakce byly, když jsem po tom parku běhal s tím frisbíčkem. Mm -hmm. a Jakoby Házal jsem po nich to frisbíčko a oni přede mnou utíkali. <laughs> jako, to bylo zajímavější možná ještě než samotný skok do té vody. <laughs> Pojďme trošku zvážnit, musíme říct, že ačkoliv je 7x3 projekt pořád nový, tak na scéně ty si něco, vlastně přes rok, je to tak, 7x3, já mám pocit 2019, no, no, něco rok. takového. Ty jsi každopádně byl členem kapely Pub Animus, což se dotýkalo hlavně žánru reggae. Je to asi rok a půl, co na tvém místě seděl Jiří Burian, hudebník, který mm. říkal, že když zpěvák zpívá česky a ještě k tomu vtipně, tak je to kombinace, která funguje. On si tím tenkrát tady ve studiu obhajoval úspěch kapitána Dema. Tak mě vlastně v souvislosti s tím napadá, jestli to byl i jeden z důvodů, proč ty si přešel z Pub Animals do projektu 7x3, protože v Pub Animals si vlastně zpíval víceméně anglicky. A teď nevím, jestli to myslíš jakoby vzhledem k tomu jazyku, Hlavně k tomu jazyku. A nebo zhledem jakoby... Tý, já mám pocit, ty jsi to někdy i říkal, že si, chtěl, že si jako vnímal, že když člověk zpívá česky, jestli se k tomu přikláníš, k tomu, co říkal co říkal Jiří Burian tady ve studiu. No, tak já jakoby netrvám na tom, aby to bylo jakoby vtipný nějak. To někdy přijde jako v podstatě samo. Mm -hmm. A jak jsem už předtím říkal, mám rád, když se ty nálady mění. A samozřejmě ta čeština je cesta pro mě i kvůli tomu, že nejsem úplně rodiny, rodilej mluvčí angličtiny a cítím se více autenticky a můžu v tom trošku jako hledat mm, víc takový jako, mm, takový ty meziřádky, mm. vkládat meziřádky prostě jaký ukrývat tam různé jako tajemství nebo něco takového. Mm -hmm. Takže ta čeština v tomhle tom samozřejmě pro mě je autentická více. Nemáš třeba pocit, že ty jsi zažil vlastně klubovou scénu Fakt pop, Animals, jste objeli, dá se říct, republiku asi za tu dobu, co jste několikrát. Hrali. Několikrát. Tak když porovnáš to, jak třeba to publikum reaguje na ty písničky, tak je i v tomhle z tom výhoda ta čeština? Určitě. Teď právě na té střeše radosti jsem byl, nebo teď v Brně jsem byl překvapený, že vlastně všichni jsme zpívali ty texty. Což se u papenů příliš tolik nestávalo, hmm. i vzhledem k tomu, že ty texty byly anglicky a hmm, možná to nebylo pro ty lidi tolik srozumitelný v podstatě. Takže samozřejmě více se stotožňují s těma českými písničkama, minimálně tady v tom českém prostředí. Nechybí ti žánr reggae? protože pokud se nepletu, tak ty zoměl jak jaksi v kořenech, jinak mám pocit tvůj, mm -hmm. taky dělal regie, navíc byl v kapele s bratrem, tak jestli tady ta rodina Jako spojitost... chybí mi, ale já ho hrozně rád poslouchám hmm. a můj brácha dál vlastně vystupuje s regie kapelou, takže já si to vynahradím tím poslechem a na druhou stranu zase jsem rád, že jsem se mohl ponořit jako do jiných vod do jiných žánrů trošku se vymanit z toho žánru bez toho reggae. A samozřejmě to nějak ovlivnilo i tu moji tvorbu. Někteří už jako tvrdí, že tam slyší takový ty akcenty právě, které jsou pro reggae typický, hmm. ale je to prostě součást toho nějakého vývoje. Hmm. Takže 7x3 a reggae to nepůjde už dohromady. To neříkám. Třeba se někdy objeví nějaký, nějaký track, který, který vydám a bude to třeba reggae. Mm -hmm. Nevylučuji to. Štěpán Hebík, a.k.a. 7x3, je hudebník, zpěvák, ale taky magistr, který má v Českých Budějovicích svou Jde. fyzioterapeutickou ordinaci. Dneska si s ním povídám na rádiu Wave. Tak Štěpáne, mám to chápat tak, že je... Stále těžké pro tebe se uživit jen hudbou, ale máš tu fyzioterapii tak rád, že se snažíš o tu kombinaci a vlastně ti to vyhovuje? Zatím je to v obojí, zatím se hudbou skutečně ještě neživím. Hmm. A za druhý tu fyzioterapii mám rád natolik, že bych ji stejně neopustil, i kdybych si tu hudbu vydělával primárně. Aha. Tak mě spíš zajímá. Jak ty přepínáš mezi tím extravagantním, na pohled extravagantním umělcem a tím formálním profíkem v těch čistých bílých v tom bílém oblečení v té ordinaci? Tak Jde to snadno? Hy hygiena by to asi neslyšela ráda, ale se přiznám, že bílé oblečení v ordinaci nenosím. Aha. Protože u někoho to může vyvolat takový jako syndrom bílého pláště. Mhm. A takový jako respekt toho zdravotníka, což úplně jako nemám rád. Mám rád, když, se, když jsme na stejné vlně. A přepínám poměrně snadno, protože mm, je to prostě zaměření na jednou jenom na toho člověka, je tam úplně jiný fokus. Hmm. Pouze na toho člověka, na jeho potíže a nějaký souvislosti s jeho uh, zdravím. Takže mm, neděláme to zatím příliš problém. Troufnu si říct, že člověk tam pozná hodně zajímavých lidí, hodně zajímavých příběhů. Napadá mě čerpáš právě z těch příběhů třeba i do svých textů? Mm, jako ne tolik, ale třeba mi to pomáhá v tom se držet při zemi. Protože vím, jak ten lidský život, a to zdraví je vlastně někdy docela křehký. Mm -hmm. A ty osudy těch lidí. Se můžou změnit z minuty nebo z, z, ze vteřiny na vteřinu. Hmm. Takže si to uvědomu právě díky tomu a možná se to někdy může v některých slovech projevit. Třeba. Hmm. To Mě vlastně docela zaujalo, že jsi říkal, že když už tě někdo v té ordinaci pozná, jako toho hudebníka, kterého viděl třeba na YouTube nebo ho slyšel v rádiu, tak je to spíš škodí, že se pak ti lidé jako stydí se ti vlastně víc otevřít. Mně napadá, když ta tvoje hudební dráha bude stoupat, jestli prostě nepřijde ten moment, kdy si budeš muset vybrat hudba nebo ordinace. Asi nepřijde, já si myslím, že jakoby se to učím s tím pracovat, mm -hmm. naučím se to odbourat a vždycky je to vlastně o nějaký komunikaci a ty lidi si na to jakoby v podstatě jakoby zvyknou, protože oni chtějí pomoct, že jo. Takže u nich je pomoc svými zdravotními jako, s nějakýma potížema, jo? Mm -hmm. Takže e, primárně proto tam chodí, takže e, to trošku usnadňuje to odbourání tady té bariéry třeba toho studu. Jak ty tam máš nastavený, vlastně ten, ten režim samotný, jako kolik dní jsi v ordinaci, kolik času trávíš ve studiu, Ono se to asi řídí podle koncertu předpokládám. Tak, tak je... je to, uh, někdy jsem celý týden v ordinaci, někdy třeba jenom dva, tři dny. Záleží na, na, na tom, jak má naplánovan třeba studio, hmm. mm, koncerty a taky čas vlastně s rodinou, protože mám dvě malé děti, takže hmm. všechno z je občas uh, jako síla a mm, asi nejvíc to odnáší můj spánek. Takže ten čas v tom studiu si často vybírám jako by v noci. Aha. Spánek, takže ty vlastně radíš lidem v podstatě, protože fyzioterapeut, pokud se nepletuje, je no, no. i svým způsobem takový psycholog. No, jako uvědomuji si, že ten spánek je... Nejdeš příkladem. V tohle tom asi ne. Bohužel, uvědomuji si, že ten spánek je hmm. hrozně důležitý. Teď jsem zrovna přelouz knížku, tužím se jmenuje Proč spíme? Je hmm. to... Je to od nějakého amerického nebo kanadského vědce. Já si Tak četl, pak jsem u ní usnul. Jo, ale má tam spousta úvědek, spousta studií jako a uh, objektivních nějakých faktů k, o tom spánku, který uh, jako mě donutili o tom fakt přemýšlet i u těch pacientů, i u sebe samotného, protože ten spánek je hrozně důležitý. No. A uh, je to taková věc, kterou, když, si, když člověk nespí, a má nějaký, uh, má nějaký deficit toho spánku. Hmm. Tak on si to vlastně neuvědomuje, to jeho vědomí si to neuvědomuje. Takže on jakoby vědomě, to vědomí trošku strádá, ty funkce mozkový trošku strádají, hmm. ale bez toho uh, až by se ten člověk uvědomoval když už jsme zabředli do té odbornosti trošku, tak chodí ti tam právě lidé, kteří, jako na kterých hned pozná, že je to psychosomatické ty problémy, právě třeba kvůli tomu, že mají jako špatný životní nějaký čím, čím to režim. Dělám díl, čím to dělám díl, tak tím snadně rozeznám ty psychosomatické potíže, protože hmm. jsou tam nějaké charakterové vlastnosti toho člověka, nějaký způsob jednání a tak dále. A už už to jako docela rozeznám. A ono v podstatě jakoby my bychom to všechno měli jakoby objektivizovat, jako my bychom měli přemýšlet trošku pragmaticky u toho, hmm. jako nějaký, šarlat, nějaký šarlatání takže já mám rád jakoby alternativu, ale vždycky to skončí to, že o tom přemýšlím pragmaticky a vždycky bychom to měli jakoby my fyzioterapeuti vyloučit všechny ty příznaky, nebo ty, ty to vyšetření na který si člověk jakoby stěžuje psychosomaticky, hmm. tak skrz to vyšetření bychom měli vyloučit, že to skutečně je organický nebo funkční, ale že to je fakt jde z té hlavy. No. Hmm. Přemýšlel jsi někdy nad tím, jestli ta ordinace a ta hudba, jestli tam je nějaké vodítko, nějaké pouto, nějaká spojitost? Já myslím, že na tomhle světě má asi všechno jaký pouto v konečném důsledku. Takže jo i ne v podstatě. Hmm. No my si pustíme na Radio Wave zmiňovaný trh Boh dal lové. Boh dal lové, krásný. O kterým jsme se tu trošku bavili. Je to track, já když jsem to poslouchal, tak jsem si říkal, je to spíš jako o ženských, nebo, nebo o majetku, nebo o nějaké svobodě. Jak ty to vlastně vnímáš jako autor? Jaký byl ten záměr? Já si myslím, že nejvíc o ženských asi. O, jako o krásných, vyzrálých ženských. To jsem si myslel. <laughs> se Štěpánem Hebíkem, hudebníkem 7x3 si na rádio Wave povídám vlastně několik hodin před jeho plánovaným pražským koncertem, o kterém ale my už víme, že nebude, který byl zrušen kvůli počasí. My rozhovor přetáčíme. Přemýšlíš nad konceptem tvých show třeba podobně, Štěpáne, jako nad těmi videoklipy? Jako vizualizuješ si ten daný večer? Snažím se, ale je to mnohem jako těžší, protože tam hraje obrovský, obrovskou roli ta síla toho momentu hmm. v tom studiu nebo při tom natáčení se něco třeba nepovede, tak se to natočí znova, že jo, ale u, u toho koncertu je to prostě aktuální moment, prožitek a mm, je, to prostě, je to prostě jiný, ale rád bych jako se nad tím občas zamyslel jako na nějakou připravenou věcí, hmm. ale je na tom ještě vždycky práce, no. Takže ty se nesnažíš mít na každém koncertě nějakou originální věc? Jako je to tak, že tam prostě přijedeš třeba dvě hodiny před tím začátkem, jdeš asi na nějakou zvukovku, předpokládám, pak jdeš do backstage se vysoustředit a jenom tam vlítneš a jako spontánně necháváš Tak plynout ten čas. Těch koncertů s tou živou kapelou zatím příliš nebylo. Uh -huh. Vlastně byly to jenom ty dvě vyprodané shows na té střeše radosti. Takže nějakou rutinu v tom zatím... Nehledám ani se v tom nenašel, ale asi je to podobně, tak jak říkáš. Hmm. My jsme říkali, že jsi z hudební rodiny, umíš mimo jiné na pozon taky na klavír. Pokud se ale nepletu. Teď už na ten pozon, asi by to neznělo úplně líbivě. No já jsem se chtěl vlastně zeptat, hmm. jestli neplánuješ nějaké jako soulové číslo v rámci tvých shows, že bys tam jako vystoupil ten pozón s je, na najednou a je úplně překvapil. krásný nástroj. A rád bych s ním obohatil svoje shows. Hmm. Ale je to prostě je to nástroj, asi každý dechař ví, o čem mluvím, že je to prostě nástroj, na který se musí cvičit každý den. Jinak to nezním prostě líbivě a já teď každý den nemám prostor jakoby, cvičit na ten trombon. Takže možná se k tomu někdy vrátím a, a trošku to hypnu jako to cvičení, ale v blízké době nevím, jestli to bude. A ten klavír? To je reálnější. Ten, ten klavír je pro mě spíš nástroj jakoby pro, pro to skládání té hudby. Mm -hmm. Není to, že bych sednul do baru a vyšvihnul ti tam hodinový mejdanový číslo, ale to je spíš pro mě jako nástroj, jak tu hudbu skládat a, a hledat harmonie a, a ty správné tóny. Já se strašně nerad ptám na otázky, které jsem četl v rámci té přípravy už od jiných moderátorů, redaktorů. Tak se zkusím zeptat jinak. Neštve tě to, jak ti lidé pořád přirovnávají k Jiřímu Kornovi? Není toho moc hmm, už? Mě to moc? Asi mi to je jedno. <laughs> jako já mám Jirku Korna rád, respektuju ho. Je to king of Čech Pop <laughs> pro mě. A vlastně by mě to asi. Nemělo urážet, no, nemělo, by, jako, nemělo by to pro mě mít nějaký negativní jako podtext, protože Jirka je super. Hmm. A, a Stejně si myslím, že ta hudba je, jako, je v podstatě jako jiná i stylově, i, i tématem těch písní. Hmm. Ale asi to neřeším nějak, ale že bych se tím nějak jako za, za, zabýval každý den a hmm. probudil se s tím, že jsem e, Jirka Korn dvě, tak to nařeš. Nicméně to přirovnání jako takové tě teda neuráží, jestli to chápu správně. Jak ta spolupráce vlastně jak vznikla? Bylo to právě na ten poput těch lidí, že tě pořád přirovnávali, jak jsi řekla, tak pojďme teda těm lidem to splnit a, a zkusíme ho oslovit. Bylo to tak, že já jsem e, měl roz, rozdělanou věc, jednu, která se jmenuje právě ty grovaný spray. A mělo to takový ten devadesátkový jako feeling. A pak tam vznikala taková jako část, která byla ideální prostě pro nějakého hosta a já jsem tam okamžitě slyšel jako Jirku Korna. A e, potom to, že mě k němu přerovnávali, možná ještě jako by mě víc zdrážilo k tomu hmm. to opravdu uskutečnit. Takže pak e, Vladimír vlastně, který už s ním spolupracoval na jednom treku a znají se spolu, tak mu zavolal, my jsme se sešli ve studiu a poslechli jsme si ty moje věci. I ty neviděn, v podstatě. Jemu se to líbilo a jako v, v s radostí a zvrvou jsme do toho šli. Takže neváhal, pan Korn. Neváhal. E, o čem ta písnička Tigrovaný spray vlastně je? O čem myslíš? Já ti to nebudu říkat, jako já vlastně nevím, já ti nedokážu říct, o čem ta písnička právě je. Proto se tě je na tako... to ostatně ptám. Jako, já si že takový... hodně tvých písniček právě tam jsou, ty mluvíš v takových jinotajích a, a asi, asi ta... si já mám každý, když. Může vzít já mám rád, když. Něco svého. Přesně, já mám rád, když vlastně ten význam si každý najde sám, Proto je tam právě pro, prostor pro nějakou fantazii mm -hmm. toho posluchače. Mm, a v tý, zrovna tady ty písně je ukrytých, jakoby mezi řádky pár, jako témat, který, ale bych fakt byl rád, kdyby každý si je našel hmm. sám. Všechno, co jsi vydal, to jsou tvoje vlastní texty? Je to tak? Zatím jo. Zatím zatím jo. jo. A klidně se do, do budoucna bych se nebránil jako nějakým hmm. kolabům, jako textovým. Hmm. A uvidíme, no. uvidíme, jestli mi někdo dokáže napsat ten správný text. Ale jako věřím, že tady z těch raperů e, jsou skvělí, z těch raperů jsou skvělí textaři, takže hmm. nebránil bych se tomu klidně. Ať uzavřeme téma Jiří Korn a Tigrovaný spray. E, byla to s Jiřím Kornem jednorázová akce? Teď už nic dalšího neplánuješ? Plánuju ho navštívit a dát mu CD, což mu po telefonu slibuji nějaký čas. Aha. A já si myslím, že jedno, jedno kolabo stačí asi s ním. Hmm. Že, jako, že je to neopakovatelné, vlastně to, co jsme spolu udělali. Štěpán Hebík 7x3, hudebník, zpěvák, fyzioterapeut, byl dnešním hostem rozhovoru Martina Minhy na rádiu Wave. Štěpáne, díky za tvůj čas za upřímnost tvých odpovědi. Měj se co ti daří. Ahoj. Rozhovor Martina Minhy na rádiu Wave.